My jsme s paní režisérkou Hankou Hendrichovou museli najít ten způsob toho lineárního vyprávění, aby ten příběh byl zřetelný, aby byl přehledný, aby divák s ním mohl prostě jít od začátku do konce. Premiéra filmu Matka v trapu, která je označována jako skoro komedie ze života. Co si má pod tím divák představit? No tak mnoho z vás, diváků, které zdravím, dobrý den, tak určitě zažilo, že v tom životě nejsou jenom ty veselé situace, které vás provázejí, ale taky chvíle, kdy mám třeba ousko a není vám úplně do skoku a máte slzy na krajíčku, ale všechny tyhle ty situace vlastně skládají dohromady ten náš život. Takže jako je život skoro komedií, tak i ten náš film, který chceme, aby obrážel ten skutečný život, je takovou skoro komedií. Takže to znamená, že jsou v něm prostě ty veselé okamžiky i ty smutné, ale zároveň, když se na ty smutné dokážeme podívat z odstupu a z nadhledu, anebo najdeme někoho, kdo nám řekne, ten život není zas tak nešťastný, jak se ti zdá, podívej se na to a zasměj se, tak je to vlastně taková fajn skoro komedie. A o čem Matka v trapu je? Matka v trapu je příběh ženy, která má pocit, že je nepostradatelná, že všechno zvládne, zvládne práci, zvládne rodinu, zvládne různé prostě situace, které jí potkávají a najednou přijde takový okamžik a ona se dostane do situace, kdy má pocit, že by potřebovala pauzu, potřebovala by se někam ukrýt, v klidu si promyslet, jak řešit ten svůj život dál a jak s ním naložit. A v tomto okamžiku náhodně vlastně potká spřízněnou bytost a vznikne mezi nimi takový zvláštní, nechci říct napětí, taková zvláštní chemie a vlastně během krátké doby ty ženy zjistí, že mohou být dobrými kamarádkami. Takže my chceme, aby ten film byl hlavně o ženském přátelství. A vy jste nejen spoluautorkou scénáře, ale i autorkou knížky, na základě které film vznikl. Je těžké vlastní dítě přetvořit do té filmové podoby? Je. Ta knížka samozřejmě má úplně jiné zákonitosti. Navíc tato knížka byla psaná tak, že se tam střídají vlastně jednotliví členové té rodiny a jednotlivé postavy jako vypravěči, což v tom filmu by způsobilo takový zmatek, že by se v tom divák nevyznal. Takže my jsme s paní režisérkou Hankou Hendrichovou museli najít ten způsob toho lineárního vyprávění, aby ten příběh byl zřetelný, aby byl přehledný, aby divák s ním mohl prostě jít od začátku do konce. A samozřejmě pro mě to bylo třeba chvílemi i bolestivé, protože jsem se musela vzdát nějakých věcí, které v té knížce jsou a do filmu se nedostaly. Naopak ve filmu jsou některé věci právě proto, aby to divákovi bylo srozumitelné, tak jsou přidané, ale já věřím, že i ten film prostě bude dobře fungovat tak, jako funguje. Fungovala ta knížka. A jak se obsazuje film na základě vlastní tvorby? Tak vlastně tenhle ten film vznikal v takovém našem kvartetu producentek Svaťky Peškové a Nelly Šlejchrtové, mě a paní režisérky. A my jsme vždycky hledali způsob, jak se shodnout na tom, kdo by měl tu postavu konkrétní hrát. A musím říct, že to bylo vlastně jedna z nejjednodušších situací, protože my jsme se opravdu na první dobrou shodli a jenom jsme se modlili, aby ty skvělé herečky, které jsme si vymysleli, které jsme si vysnili, tak aby mohli, aby tu roli přijali a aby se s náma do toho natáčení pustili. A já jsem strašně šťastná, že se to povedlo. Stejně tak, jako se skvěle povedlo obsadit ty mužské role. Jarda Plesl, Marek Němec, Bob Klepl, který je tam nositelem takové té komické linky. Takže jsme moc rádi, že to obsazení se povedlo a věřím, že bude diváky bavit. A autorka žena, scénáristka žena, režisérka žena, je to o ženách, co muži najdou si tam taky něco? Já vždycky si trošku ukradnu tady výrok Marka Němce, protože když jsme točili taková ta promo videa, tak on říkal, pánové, proč byste měli na tento film jít? No, protože vždycky je dobré dozvědět se něco o ženské duši. Takže já teďko cituju Marka Němce, ale plně se s tím stotožňuju, protože si myslím, že třeba muži
vlastně po zhlédnutí toho filmu si řeknou, pro boha, nemám já doma nějakou takovou matku v trapu a neměl bych něco udělat, aby nebyla v trapu. Takže věřím, že i to bude trošku takový návod pro pány. Matka v trapu je vaše druhá knížka, máte na kontě ještě další dvě, možná se pracuje na dalších, plánujete i další filmová zpracování? No tak to nezáleží tak úplně na mě, mně by se to samozřejmě líbilo, ale jak víte, prostě film je běh na dlouhou trať a je to záležitost prostě financování, takže jako kdyby šlo jenom o to vytvořit, tak já bych byla samozřejmě pro, ale do toho vstupuje tolik faktorů, že je to prostě věštění z křišťálové koule, jestli se něco povede. A jak dlouho vlastně trvala cesta Matky v trapu na filmová plátna? Protože kniha vyšla roku 2019, jestli se nepletu. Možná poměrně dlouho. My jsme začali pracovat někdy v tom prvním covidovém období, takže řekněme 3,5 roku. Úplně od těch úplných začátků, ale to samotné natáčení, samotná příprava, řekněme 2 roky. A kde všude jste natáčeli, kam jste se podívali? Tak většinou jsme nacházeli ty exteriéry a interiéry v Praze, ty lokace, takže jako daleko jsme nezajížděli. A mohla byste v závěru diváky pozvat do kina? Já bych vás strašně ráda pozvala na naší skoro komedii Matka v trapu. Z několika důvodů. Pokud jste ženy a věříte na ženské přátelství, tak si v tom určitě možná najdete svůj příběh třeba toho, jak jste potkali svoji nejlepší kamarádku. A pokud jste muži, doprovoďte své ženy, podívejte se na ten film a zamyslete se, jestli náhodou není zrovna ten správný čas udělat něco, aby se vaše žena nestala matkou v trapu. Tak moc děkujeme a užijte si premiéru. Děkuju moc.